Ahoj, zdravím vás z pionýrského kanálu Soustředí pionýra. Ahoj, pionýři do vesmír. Tak se jmenuje pionýrská iniciativa k rozpohybování lidí všech věkových kategorií, která právě odstartovala. Reaguje na situaci, kdy jsme dlouhé týdny většinou seděli doma a pohybu bylo málo. Hlavním cílem je pomocí nejpřirozenějšího pohybu chůze, ale třeba i běhu, jízdy na kole, na koloběžce či na bruslích se dostat do vesmíru co nejdále. Třeba na měsíc a kdo ví, možná ještě dál. Více informací se dozvíte na www.dovesmiru.pionir.cz. Tak neváhejte a založte svoji vesmírnou posádku. Každý kilometr nás může posunout dál. Zapojit se můžete i v rámci oddílových výzev. Nové téma od sportáka je... Zapojte se do cesty do vesmíru. Ale pozor, v rámci oddílové výzvy se musíte zapojit jak jinak, než jako oddíl. Dohodněte se minimálně na pětičlenném týmu z oddílu. Na kole, koloběžce, bruslích, skateboardu i pěšky nachoďte a najezděte minimálně 250 km za měsíc. A to za každých 5 členů. Zvládne to jako oddíl splnit? Určitě ano. Kam až dokážeme doletět? Dostaneme se společně na měsíc anebo ještě dál? Staňte se hnací silou pro naši pionýrskou raketu a pomozte nám společně prozkoumat vesmír. My na Ústředí u svou vesmírnou posádku máme.